Tresko, pojedeš první jízdu na bobech. Jedeme. Jedem. Jedem. Já chci ještě jednou. A tohle je náš stromeček. Tak jsme koupili stromeček, metrovej. Sonky nikdy neměl. Metr 20. Nemám bambulku. Co jako nám ještě řekneš, mámo? Uvážeme dítě a doho ozdobíme stromeček. No, tady je kačenka ještě. Líbí se ti kačí? Líbí se ti ten strom? Nádherný. A veselé Vánoce! Já si zrovna, jestli vám vejde teda jako. Ty těžký honziky, že máš na hlavě, jo? To byla kačka. Strom? Ty krásom, pomalinko opí. To je špička, nebo? Ano, dobrý. Super! A to má stavit. Stromeček. Tak špička. Tak Kačenka dělá bonbonky. Jo, dělám srdíčko. Máš háčky? Nemám. Tady jsou háčky. No. Hele, Kači. No. Já jsem tady našla tvýho anděla ze školky, kterého jsi ještě vyrobila. No, o, to je Kačenky anděl. Tenhle to má jako u nás doma, viď? Tenhle, koukaj. Pokud tenhle to má jako u nás doma a ten. A ten. Na šrubku jsem dala bonbon. Tak pak dám třeba někam nahoru sem. Tady. To je hezky. Já zase. Vidíte to? Koukejte na něj. No krásný. Kde zavřu na něj oči, tak vidím, jak všechno špíky. Co to je? Ježíš. Je to stromeček. To je stromeček, víš. To jsme to na hlavu takovou nějaká. To je stromeček. A ne. Pomalky nám nešneš. No, nic nedovolí. Nedovolí ti. No, teraz príde Ježiško. No. Už je 24. No. 120. No, a to len takto, môžeš. Tak, a to je všetko. Neťahať. Ne, tak. Koulička. Řekla máma, že když jsem byla malá, tak jsem snědla tu kouli. Nebo rozkousala, ne snědla. Skleněnou, ne? To bylo jenom skleněnou. Mě teďka říkala nedávno. Budeme pec na skalinecký. Tak a jdeme.
by jsem asi snědla těch hvězdiček. No. Baby born. Co ještě? Jo, už vím co. Advent, advent. Die erste Kerze brennt. Dann die zweite, dann die dritte, dann die vierte. Heute ist Weihnachten und kommt der Weihnachtsmann. Heute Nacht nie anders. Takže, poslouchali jste? Páči se, to je pre vás dve. Každý den jedno, ano? Dobře, dve dohodnete holky, ano? A my, protože jsou dneska Vánoce, tak chceme vám všem popřát krásnýho Ježíška. Bohatýho Ježíška, ať dostanete hodně dárečků. Kačenko, co ještě? A ještě pozdravujeme všechny lidi. Ano, babičku naši, dědečka. Dědečka. No, je to anděl, no. Tak pojď ty. Ukáž. Německu a dneska jsou Vánoce. A přijde dneska Ježíšek, viď? Uděláš česí, česí? Ano. A my koukáme na popelku teďka. Ano. Ty nejsi moje nevěsta. Robíme večeru? Ano? Vyprážeme večeru, že? Děláme řízečky. Ano. Řízečky a rybičku. No jdeme tam, jdeme si dát mědíček. Ty vypadáš jak permoníka. Tak, tak vyzerá. Jsi čepici. O Tereza, ty jsi prvá, ty jsi nejmenšia. Pojď, aby si poslouchala. Pojď, aby si poslouchala, anděliček můj. Aha. Dobré. Jenom malinko, tak. A ti asi nepíchne tě zísátka, to nejde. Ty bojovnička moje. Já to nechci. Len to linku, potřebujete jen úplně malý linko. Pojď, ani to nebudeš mať. Pojď. Dobre, pod Honzičku. Naša maminenka. No, a ty musíš dať mne. Ja ťa zatočím, to bude to hezký. Ty, ona je solista.
Já už jsi to ukazuju. Tak hodně. A táta dostal najbác. Tak. Tak kukuku. Jdeme jíst? Dobře, naložte si. A my si nabereme tu. Nedělám si ty sobě pak. Já. Jo? Emma, teda. To tisíc. To stačí. Chceš rybu? Já si taky rybu. Kačenka, ty taky rybu, víš? Ne, Kačenka si řízek. Nějakej... Ale, a voltaš ho stejný. Voltaš ho stejný. To je jedno, keď dnes je dneska paš, dneska paš. Všetky jsou a chceš jedno krájet, Kačí? Já. Jo. Tatínek? Jo. Super! Ich wünsche Ihnen guten Appetit. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Co je Teresky? Co tam bude? Co tam bude? Ukaž, jak se to dělá, víš? Hele, tady, kupno. No, tak to stačí, ono se to dodělá. Ano, no, rozbal si. Tak, rozbal si. Už vím, co jsi všechno balila. Dvě hodiny. Každý si to zabalila, moje zlato. Moje zlato, děkuji. Moje zlato. Je tato, ne? To je tato. Do, moje zlato, děkuji. Je, ty jsi mi tu dala tu bombonu. Moje zlatinko, děkuji. Já si to odložím, nechci to odložím k posteli, dobře? Ano? To tam asi stabilizátor. Stabilizátor. To je dobrý. Víš, co je stabilizátor? Teď ti stabilizuje ten obraz. No to já potřebuju. To potřebujeme. A samo automaticky nahrávání to má, víš? Dáš to na stativ a můžeš vedle toho chodit, on tě nahrává sám, víš? Vidíš, sám to nahrává. Když budeš tady a půjdeš tam, tak on se automaticky takhle se otočí. Jo. To si ještě nevím, že to existuje. Vidíš,
to zatím jak je to, to na to musím to. Ne, to já to nebudu to řešit. Ne, vrátím. Tady potom vysvětlím potom. Ale já to mám je tohle, jo, to. No co tam asi je? Máme terka! Jeeeeee, ty máš panenku! Ty máš panenku! To je chodící baby board. Jako? Já tam mám dešník. A, no to je dešník. Playmobil. Oh, Playmobil. No vidíš to. To je dobrý, ne? Dám tedy. Tedy. Jsem natáhnu. Tedy na odvor. To je tvoje, odvor. No. Mami. Ty terze. No to je krásno. No to je krásno. A podívej se, tady svíčka. To je duftělce. Duftělce. To je voda. To voní, když zapálíš. Jo, duft znamená jako voda. Co tam asi? To jsem zvědavá. Jak se ti to bude líbit? To jako živý? No, to je robot. To je panenka nejpodobnější miminku. A podívej se, jestli to je chlapeček nebo holčička ještě. Rozbalme si to. Chlapeček. Ukáž, rozbalme. Ukáž. Taky hezký vy. A má vidí očička. A dudlínka má. Ten je jako živý. Ten je krásný. Tady máš, nevím, hračku pro něj. Ježiši, a tady? Plaštičku, no. Ale oblečení. A nevím, co je tady. Potřebuji oblečení. To je podložka převalovací taková, víš. Anička dostala boty. Takže Anička dostala botičky. Dostala tričko s Einhornem. Tričko s Einhornem. A Natálka dostala film. A Natálka film. O, to je story, super. Anička. Jo, aha. Já jsem to na červený.